Dnes nás čeká smutný rodinný příběh. Maminka se mnou v podstatě přerušila veškerý kontakt. Maminka je tady? Mami. Sama si se odcizila. Já jsem pořád věřila, že se vrátí žají s mužem k nám. Je tu ale taky vaše sestra. Která se o mě stará. A co udělala Saša? Kouká jenom sama na sebe, zařídí si rodinu a nechá tady maminku samotnou. A maminka, jako ta se z toho málem zroutila, kdo při ní stál? Já. A není to náhodou, protože jste sama, že vás nikdo nechtěl? Určitě ne. Určitě ne. Já se přiznám, že se mně to povídání s váma nelíbí. Mně se to povídání taky nelíbí. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Já jsem všechno obětovala. Všechno. Já jsem neměla svůj život. Všechno pro děti. Měla jsem jí hrozně ráda. Měla? Měla, Sašu. Jsi se odcizila sama. Hezký večer vám všem, přátelé. Zdravím i vás domů. Sašo, zdravím i vás. Dobrý večer. Seďte, udělejte si pohodlí. Můžu vám říkat Sašo? Říkají vám všichni Sašo. Většina lidí, ano. Že jste Alexandra, tak ono je to takový jako vznešený a... Pojďme se bavit o vás, o vaší sestře, pojďme se bavit o mamince, pojďme se bavit o Slovensku. Pojďme se bavit o tom, jak se cítíte teď a tady momentálně. Tak momentálně se cítím hodně osamocená, opuštěná, protože maminka se mnou v podstatě přerušila veškerý kontakt. Nezvedá mi telefony nebo mě vytípává, nechce se mnou mluvit, nechce mě zřejmě vidět, ale já vůbec nevím proč. Já jsem se odstěhovala na Slovensko k manželovi, máme spolu dvě děti. Dřív jsme si volali, já jsem za ní jezdila pravidelně, měli jsme krásný vztah. Ale teď je všechno úplně jinak, vůbec nevím, co se stalo, připadám si sama, prostě bez maminky. Vy jste říkala, že vlastně tady ten stav trvá dva roky, což už je dost dlouhá doba na to, aby se to promítlo vlastně do chodu rodiny a vůbec do vztahu jako takových. Já jsem říkal, že vás budu možná některými otázkami trápit, ale bez toho to prostě nejde. Ano. Jde mi čistě teď o tu situaci, naprosto rodinou, praktickou, protože maminka žije v malém domečku, takový malebnej, alespoň co jsem viděl podle fotografií, má obrovskou zahradu, je to kouzelné místo a jestli chápu dobře, tam jste vyrůstali. Ano, tam jsme vyrůstali. Když jste se vdala a odstěhovala jste se na Slovensko, souhlasila s tím maminka? Ptám se schválně, protože ta vzdálenost někdy prostě nefunguje. Tak maminka na nás byla trošku závislá a nelíbilo se jí to. První reakce bylo, to snad nemyslíš vážně. Ale když viděla mého manžela, jak ho miluji, jak jsem s ním šťastná, tak nám požehnala a neměla s tím žádný problém. Ta častost návštěv, mě by zajímalo, a teď to vezmeme, ne to, co je teďka během těch dvou let, kdy se vlastně nevidíte, kdy vám vytípává telefony, kdy s vámi nechce být v kontaktu. Tenkrát. Bylo to jak? Jako vídávali jste se často, volali jste si, psali jste si, nevím. Volali jsme si asi tak přibližně jednou týdně, jsem jí vždycky zavolala, vždycky jsme hovořili tak 20-30 minut někdy, protože já jsem měla výhodný tarif. A jezdila jsem zhruba jednou měsíčně, jak to vyšlo, vždycky pracovně, když jsem měla volno, tak jsem přijela s dětmi. Takže i na víkend, jako nebyla to jenom taková návštěva, jakože na hodinku? Ne, takže jo, i na víkend. Občas i manžel s námi přijel, ale ten je hodně pracovně vytížen, takže ten moc ne. A maminka někdy na Slovensko se dopravila nebo už? Byla tam jednou se podívat, ale říkala, že to je pro ní dálka, že to musím pochopit a já to samozřejmě chápu, je to starší paní a mě to nevadí vůbec. Vaše sestra, která je o kousíček mladší než vy, tak se o maminku stará a je jí na blízku. Ano, oni byli v jednom městě. V jednom městě. A vy máte se sestrou dobré vztahy? Tak ono se to tak střídá. Tak chvíli ano, chvíli ne. Jak to? Tak to mě zajímá teďka. To mě zajímá, to by mě... Tak sestra je taková zvláštní. Já jsem jí nikdy nerozuměla, jako jak jedná třeba s mužema, nebo jak jedná s maminkou. Je to sestra, mám jí ráda, nechci o ní mluvit špatně. Což je hezký, toho si vážím. Ale nějak zvlášť se jako nestýkáme, nechodíme spolu na kafe, když přijedu... Ona na Slovensko taky nejezdí? Ne, nikdy tam nebyla. Nikdy tam? Ani nechtěla
vědět, jak bydlím, jak žiju, nezajímají to. A vaše děti, ona alespoň, jako teď se zeptám asi blbě, ale jako zná je vůbec jako teta? Nebo... Zná je, z Facebooku. No, to jsem možná ani nechtěl slyšet. To je... Takže nějaký rodinný oslavy, nebo se sejdete asi zřejmě, když má maminka narozeniny, nebo teď už ani to ne? Teda jestli teď to už ne, teď už vůbec. A řekněte mi, Sašo, nebyla by cesta, že byste se prostě zbalila a bez ohlášení přijela, zazvonila maminky, nebo já nevím, jestli máte klíče, že byste si odemkla a stála na zápraží toho domečku? Já jsem to zkusila. Ale ona mi neodevřela. A vím, že byla doma. To mi je líto. Tak to mě mrzí. A nějaké vysvětlení? Vůbec nevím, jestli jí vadí, že... Ale dřív jí to nevadilo, že tam bydlíme, že jsme daleko. Ona prostě skončila veškerý kontakty, ona to přetrhala prostě a nic mi neřekla. A nemůže to být jenom prostě důsledek věku, protože starší lidé se najednou cítí být sami, byť tam máte sestru, která se tady o ní stará, vy s ní nemáte dobrý kontakty. To je třeba ta věc, které já ji rozumím, když mi to teď popisujete, když jste mi to psala, tak jsem to moc nechápal, protože já jsem si myslel, že se sestrou jste v kontaktu, ale že se jenom něco děje, že maminka zanevřela prostě na to, že jste najednou na Slovensku, že jí chybíte, že si třeba myslela, nevím, já teďka možná jako prostě podsouvám věci, které podsouvám, ale někdy si rodiče myslí, že ano, jsou na Slovensku, ale třeba až budu stará, tak se odstěhují ze Slovenska. Což je samozřejmě nesmysl, když se vám tam daří. Nevím, jestli tam není nějaký důvod, nějaký náznak toho, co se mohlo dít špatně. No napadlo mě, že ta Sandra, že možná, že jí něco nabulíkala, já nevím. Ale proč by to dělala? Já už přemýšlím úplně ze všech stran a nedokážu to... Už hledám prostě takový nesmysl, takový varianty, prostě, že by Sandra něco řekla, nebo že by to nějak ovlivnila. Já... Opravdu nenacházím logickou... Dobře, kdyby připustím tady ten fakt, jako že by se to mohlo stát, to by vám ale přece maminka sdělila a řekla by vám do telefonu, ale podívej se, Sašo, tak Sandra, ta se o mě stará, ty na mě nemáš čas, ty přijedeš jednou za měsíc, všechno je to na ní. Asi by vám to nějakým způsobem vysvětlila, já si spíš myslím, jestli to není takovej, jako řeknu, truc. Co když jí zmanipulovala? Nebo... Proč? Ale proč by to dělala? Proč? Tam se proč? No napadlo mě... Já nevím, ona je taková záludná. Já nevím. Myslíte, že by Sandra, která ve vší podstatě, a to se omlouvám, že to řeknu nahlas, je sama, nemá manžela, nemá děti, že by se mstila vlastní sestře tím, že by popouzela maminku, aby nemluvila se sestrou. Jako, zase, řekněme si otevřeně, jako maminka je asi natolik svéprávná a normální, že by si nenechala do své hlavy jenom tak něco nacpat, s čím by nesouhlasila. To by muselo mít nějaký racionální základ a já... A omlouvám se, protože už párkrát jsme tady měli něco podobného. A já se nechci dostat do situace, a to říkám úplně smrtelně vážně, do situace, že vás vnitřně budu muset odsoudit za to, že mi teďka neříkáte úplnou pravdu. Protože to už se tady stalo mockrát. Mě by to mrzelo, bylo by mě to líto. A proto se jenom ptám, jestli jste mamince neřekla vy něco špatného, jestli jste neudělala něco špatně, jestli jste jí tenkrát něco neslíbila, nevím, ptám se. Ne, určitě ne, to bych si pamatovala, to bych věděla ten důvod. Takže technicky, vy jste jí volávala jednou týdně, třeba půl hodiny jste si spolu povídali, vy jste jezdívala jednou za měsíc,
někdy s dětmi, s manželem za ní na víkend, všechno bylo v pořádku. Před 2 lety se to začalo stupňovat, že to odcházelo, vytípávala telefon, neotvírala vám dveře, už jste k ní nejezdili a vlastně ten stav de facto 2 roky trvá. Ano. Co na to děti? Protože děti se ptají asi na babičku. Proč už tam nejezdíme za babičkou? Co jim říkáte? Protože, ale jinak, já se ještě zeptám úplně, teď mamince musí chybět vnoučata, jako to... No, babička nám chybí všem. Já jsem rád, že se podařilo mít tady všechny. Tak, jak jste si přála, ne vy, ale jak jsme si přáli my. Protože vy jste tady chtěla mít maminku. Mm-hmm. Maminka je tady. Vůbec nevím, jak se bude odvíjet to povídání. Je tu ale taky vaše sestra. A pak mám pro vás ještě jedno překvapení, o kterým jsem schválně zatím nemluvil. Já myslím, že od vás toho vím teď hodně a teď bychom měli začít ty nitky toho vašeho osudu navíjet na takovou tu špulku, která by do toho měla vnést to pozitivum, to optimistické. Jestli se nám to podaří, bude to fajn. Jestli se to nepodaří, už dopředu se omlouvám, protože vůbec netuším. Můžu něco říct ještě? Můžete. Já mám takový zvláštní strach, až uvidím tu ségru a tu maminku po takové době. Jestli to zvládnu psychicky. V tom vám úplně nepomůžu. Když budete plakat, kapesníky máme. Když se budete klepat, držte se sedačky. Uvidíme, jak na tom budete. Přichází paní Anna. Dobrý den. Dobrý večer. Není, dáš mi kapesník. Děkuju. Děkuju. Prosím. Aničko, za prvý jsem rád, že tady jste a vážím si toho, protože když už nic, tak je to dárek, který jste dala své starší dceři. Mami. A co musí udělat špatně dcera, aby na ní zanevřela vlastní maminka, aby ji nepřijala s rodinou na návštěvu, aby ji vytípávala telefony? Já jsem vychovávala 3 děti. Těžko, to bylo těžké, moc těžké. A Saša mi slíbila, že se o mě postará. A že zůstane navždy se mnou. Tak jsem si řekla, když mi říkala, že se vdá pryč tak daleko, tak jsem ji prosila, ať to nedělá. Udělala to. Na ní jsem si nejvíc zakládala. Že je nejstarší a že se o mě postará. Zůstala jsem tam sama. Aničko, zase na druhé straně jste byla vy ta, která jí požehnala a nakonec souhlasila s tím, že se odstěhuje. Víte, že
prostě na Slovensku, má svoje kořeny, její manžel, má tam dobrou práci. Oni jako rodina se mají hezky a použiju teď jako obranu Saši tu větu, kterou jste řekla, vychovala jsem 3 děti. Já jsem pořád doufala, že i když se veme, že bude mít takový vliv na toho manžela, že on přijde za ní, k nám, ale ne, že ona odejde. Nejdřív jsem si myslela, že to bude dobrý, že si najdou tu cestu ke mně a pak jsem zjistila, že se mi vlastně ztratila. Už jsme se odcizili. Zůstala mi jenom Sandra, která se o mě stará. Když onemocním, nakupuje mi, chodí za mnou. Tak se to nějak zvrtlo, nevím. Ztratila jsem vztah. Víte, kdybych tady měl před sebou babičku, která nemůže, která je závislá na pomoci druhých, tak bych vám rozuměl ještě o kousíček víc. Já rozumím tomu zklamání, které ve vás asi malinko je. Když se ale na vás podívám, krásná paní, samostatná, soběstačná. A ono to, co provází náš život, že nás občas něco bolí nebo že jsme nemocní, je tady přece jenom ta druhá dcerka. Já se teď ptám, Sašo, kdyby maminka se dostala do budoucna opravdu do situace, všichni stárneme, že najednou nebude stačit na to být sama ve svém domečku. Existoval nějaký plán, že se přestěhujete zpátky, nebo že si maminku vezmete k sobě, nebo mluvili jste o tom s manželem, jako řekněte mi něco. Vždycky jsem mamince říkala, že kdykoliv bude potřebovat, kdykoliv může přijet a kdyby měla nemoci, já teda o tom nerada mluvím, abych to nepřivolávala, že u nás může žít. To maminka to si přeci věděla. Ale já nemůžu odjet ze svého domečku. To jsem ti hned říkala, že to nikdy neudělám. Já jsem pořád věřila, že se vrátí, že jí s mužem k nám. A Sandra říkala, že jsi to rozhodla, že nemáš k nám ten vztah. Řekněte mi, jak Sandra může předjímat věci své sestry, život své sestry, když spolu oni dvě vlastně moc nekomunikují, protože no to víte určitě, že... Ale Sandra chodí za mnou. Sandru mám kdykoliv chci, kdykoliv ji zavolám. Ale ona je sama. Ona nemá partnera. Ona... To nevadí, ale jsme spolu. Ona se mi věnuje. Já jí zatelefonuju, nebo ona mě volá, chodí za mnou. Takže vlastně mi zůstala už jenom ona. Z těch 3 dětí, které jsem vychovala. A to třetí? To je smutný. To je smutný příběh. Začal fetovat v 15. Nikoho neposlouchal. S nikým přestal se stýkat, pak mi ukradl nějaké peníze. Bylo to hrozný. Ani nevím, kde vlastně je. Ani ho nechci ani vidět. Když matku okrade, to jsem se ho naprosila a ty kamarády nechá to fetování, ale nenechá. Zase upřednostnil, tak jak Saša manžela, on svoje kamarády. A mě fakt zůstala jenom ta Sandra. Ale o Saše a její rodině víte. Víte o vnoučatech. Ty se na vás ptají. Ano, nevíte o svém synovi, ale... Já jsem se upnula na tu Sandru. Víte? Na jedné straně se vás snažím pochopit a rozumět vám a myslím si, že jsou místa, kdy rozumím, protože když je člověk doma sám, přijde večer, opravdu něco bolí a nemá kolem sebe za stolik přátel, kteří můžou kdykoliv přijít, tak
asi je odkázaný opravdu na rodinu, na ty nejbližší. Přece jenom každé z těch tří dětí má svůj život postavený jinak a troufám si říct, netvrdím to, troufám si říct, že i kdyby Saša bydlela ve vašem městě a byla vdaná, měla děti, tak přesto všechno bude mít méně času než Sandra. Ale byla by blízko. Přišla by, když mám horečku, když mi není dobře psychicky. Tak by přišla, kdybych ji zavolala, bydlela v tom městě, ale takhle, tak daleko. Se na ní zlobíte? Trochu jo. Nemůžu to zapomenout. Měla jsem ji hrozně ráda. Já jsem těm dětem opravdu dala všechno. Měla, Sašo. Jsi se odcizila sama. Sama si se odcizila. Měla. Co já jsem byla nocí sama, jak si odešla. To ani nevíš. Syn taky. A vždyť je přece logické, že děti opouštějí domovy svých rodičů. Teď, když to vztahuju sám na sebe, tak kdybych byl ve fázi, že jsem jednou odjel z domova, odjel jsem z rodného Brna, jsem 250 kilometrů pryč. Nikdy jsem nepřemýšlel nad tím, jestli mi to někdy někdo vyčítal. A taky je vlastně život jenom o telefonech, o SMS-kách, o návštěvách. Jenomže já jsem jim všechno obětovala. Všechno. Já jsem neměla svůj život. Já jsem jenom děti. Všechno pro děti. A to zklamání, když přišla, ještě jsem pořád věřila, že se nastěhuje zpátky. Mohli u nás bydlet u mě. Ten muž se mohl přizpůsobit tobě. Ale chtěl být muž a chtěl být sám za sebe. To je, já sám za sebe zase musím říct, já se musím Saši zastat, protože já bych taky nechtěl bydlet s rodiči. Byť je mám rád, nechtěl bych to. I kdyby maminka zůstala úplně sama? Ne, nechtěl bych to. Já bych se o ní postaral, já bych si ji klidně nastěhoval k sobě, ale chtěl bych to, co mi obětovala ona a starala se, vychovávala mě, tak bych ji to chtěl vrátit tím, že ji budu mít u sebe, že to bude prostě ten druhý život. A kdyby samozřejmě byla soběstačná, tak bych jezdil na návštěvy tak, jak to dělám doposud. No musím říct, že jsme oba dva úplně na stejné lodi teďka v tuto chvíli, jestli je to aspoň polehčující okolnost, asi mám o čem přemýšlet. Říkal jsem, že je tu i vaše sestra. Vypadá to, že maminka ji uvidí raději. Sandra přichází. Dobrý den, Sandra. Dobrý den. Já se omlouvám, že jsem mluvil o vás za zády, ale věděl jsem, že to všechno posloucháte, takže některé ty věci, které tady zazněly z osobního života, jsou prostě takové, jaké jsou a myslím si, že tak, jak člověk žije, tak se za to nestydí. To, že jste sama, že jste se nevdala, nemáte děti, staráte se o maminku, to je fajn. Ta starost o maminku, to, že nemáte děti, nemáte partnera, to asi není fajn, ale zřejmě je to váš způsob života, váš styl. Takhle jste to chtěla? A to už je zároveň otázka. Chtěla? Já jsem svoje soukromí obětovala mamince, protože maminka se obětovala nám, dala nám všechno, co jsme potřebovali. Tudíž já jsem se rozhodla, že se o maminku postarám. Tím jsem obětovala svoje soukromí, to, že nemám manžela, to, že nemám děti a starám se o svou maminku, kterou velice miluji. A sestru? Sestru? Podívejte se, já vám povím, když jsme byli malí, tak maminka, dalo by se říct, jí měla jakoby nejradši, nejvíce na ní spolíhala, protižovala jí. A co udělala Saša? Kouká jenom sama na sebe. Najde si manžela,
zařídí si rodinu, odstěhuje se na Slovensko a nechá tady maminku samotnou. Promiňte, já teďka nechci být zlý a vím, že to teďka vyznívá i pro to, co jsme si tady teď všichni asi mezi sebou řekli, ale já si myslím, že, a teď to vezmu společensky, naše životy jsou nastaveny tak, že děti, když dospějou, tak opouští své rodiče, starají se o ně v rámci možností. Stejně tak se starají, pokud můžou, ty rodiče o ty děti, protože mám pocit, že svým dětem pomáháme pořád celý život. A je to taková ta vzájemná kompenzace. Ale víte, na co moc nevěřím? Na nějakou opičí lásku, na všudy přítomnost a na 24-hodinový záběr lásky vůči rodičům, protože tu lásku k rodičům si držíme úplně jinak a jinde než přítomností. No, to se malinko ohradím, protože to jste teďka nenapadla Sašu, ale mě a spousty jiných lidí, kteří se odstěhovali od svých rodičů. No, já nevím, jak to máte vy, ale já to mám takhle daný, že když maminka zavolá, že potřebuje léky, nebo že jí není dobře, že jí je smutno, že se jí stýská, že tam nechce být sama, že chce společnost, že si chce popovídat, tak já jsem prostě k dispozici. Takhle jsem se rozhodla a takhle to je. A takhle vám zase řeknu já, jak to mám já. Když je mamince ouvej, tak pokud to jde, sednu do auta a jedu do Brna. A pokud nemůžu, tak je tam bratr, který to má blízko a prostě jeden z nás se o maminku postará. No, tak když... Stejně tak to určitě dělá Saša, kdyby věděla, že mamince je ouvej, tak sedne prostě do auta, vezme děti a přijede. Ze Slovenska. A proč by ne? To když Slovensko jde není večer, Austrálie. Maminka zavolá, že je smutná, chce si popovídat, slovo že jí není smutno. Dobře, tak ona sedne do auta a pojede ze Slovenska za maminku. Sandro, slovo smutno a bolest, nemoc, je trošku někde jinde. Smutno, bych si troufal říct, je mi polovinu týdne. Po komkoliv, ale neznamená to, že ten člověk za mnou přijede. To přece mi nechcete teď říct a tvrdit, že takhle to v životě je. Já to tak mám. A není to náhodou, protože jste sama, že vás nikdo nechtěl? To ne. A promiňte to, za ten úkol. To určitě ne. To určitě ne. Ona mě má Já ráda. Jsem měla přítele, určitě. A proč ho nemáte? Nějak to neklapalo. Víte, my v tom povídání vždycky zkoušíme s mými kolegy hledat i nějaké věci okolo, které jsou, a ptáme se. Ptáme se, než sem přijdete, a mě by jenom zajímalo vždycky, proč jeden člověk se vymezí vůči jiným lidem. A mí kolegové, když se s váma spojili, tak jsme se ptali na váš život a na sourozence a vy jste mluvila o Saše a vůbec jste nemluvila o Štefanovi, svém bratrovi. Proč? Proč bych o něm měla mluvit? Protože je to váš bratr. Protože jsem vás v 15 letech začal fetovat, maminka by se akorát trápila bezesné noci, strach o něj, tohle něco tamhle, co dal přednost svým kamarádům a fetům a ještě maminku okrát, tak jako proč bych se o něm vůbec zmiňovala? Opustil nás stejně, jako to udělala Saša. Saša se odstěhuje na Slovensko, bratr Bůh ví kde, jestli ještě vůbec žije, nikdo nic neví. A maminka jako ta se z toho málem zhroutila. Kdo při ní stál? Já. Když mluvíte takhle na rovinu a takhle zpříma, je mi jedno, jestli mi to potvrdí maminka, nebo jestli mi to potvrdíte vy, protože ve vašem okolí konkrétně jedna vaše, nevím, jestli je to vyloženě nejlepší kamarádka, ale zároveň kolegyně z práce, Jindra, tak říkala, že jste se dohodli, že vlastně maminka Sašu i Štefana vydědí a vy budete jedinou dědičkou. My jsme se o ničem takovým nedohadovali.
Ne, já to vůbec cítím. V žádném případě. V žádném případě, ale vidím, že je jenom při mě ona, nikdo víc, nikdo. Ta Jindra si to vymyslela? To nevím, kde to vzala, ale my jsme se s Jindrou o tomhle s tom vůbec nebavili. A já jsem se to dozvěděl teda... No tak si na to rozhodně zeptám, ale není to žádná pravda teda. To určitě ne. A nemáte to v plánu třeba vy, abyste to mamince poradila? Ptám se. Proč bych měla mít tohle v plánu? To je maminky rozhodnutí. Takže když se maminka rozhodne, že má 3 děti a budou dědit 3 děti, tak jste v pohodě? Ano. Mhm. Co když se 2 sourozenci dohodnou, že ten dům potom prodají? Já omlouvám se. Zůstane vám jenom podíl? Nad tím jsem nepřemýšlela. To je dobře. Já se přiznám, že se mě to povídání s váma nelíbí. Nebaví mě. Mně se to povídání taky nelíbí. Je to tak nepříjemný, že jsem tady nic podobného asi nezažil. A já jsem rád, že tady máme ještě jednoho hosta. A jsem rád, že tady je s náma, protože... Vy jste říkala, že jste měla přítele a že to neklapalo. Ano. Neklapalo to proč? Protože se nechtěl nastěhovat s vámi k mamince? Dalo by se to tak říct. A nebylo to třeba ještě náhodou tak, že ten přítel říkal, že chce, abyste prostě bydleli spolu, abyste se odstěhovali? I to tam trošičku tak jako byl toho nádech, ale já jsem řekla, že se od maminky neodstěhuju. A neřekla jste to trošku jinak, že se od maminky nehnete, protože ten barák jednou zdědíte? To určitě ne. Takže jsem si to zase vymyslel? Určitě. Sandra taková není. Ne. Sandra určitě taková není. Ne, mhm. Ne, určitě. Takže Aničko, vy připravíte závěť tak, že ten dům jednou zdědí vaše 3 děti. Budu moc přemýšlet, kdo mi vlastně zůstal. No. Kdo byl pořád při mně. No, pořád jste maminkou 3 dětí. Já vás uklidním. Váš přítel tady rozhodně není, my jsme vás nechtěli trápit, protože jsem si říkal, že nebudeme trápit nikoho, koho pořádně neznáme nějakou minulostí. Ovšem, myslím si, že vás malinko potrápím všechny 3, protože přichází váš bratr, váš syn Štefan. Saša doufá, že se jí konečně podaří domluvit mamince. Nechce mě zřejmě vidět, ale já vůbec nevím proč. Když mi říkala, že se vdá pryč tak daleko, tak se mi prosila, ať to nedělá. Ale dřív jí to nevadilo, že tam bydlíme, že jsme daleko. Ona prostě skončila veškerý kontakty, ona to přetrhala prostě a nic mi neřekla. A vy máte se sestrou dobré vztahy? Já nevím, ona je taková záludná, já nevím. Jakou roli v tomto příběhu hraje láska? Starám se o svou maminku, kterou velice miluji. A jakou roli peníze? Že se od maminky nehnete, protože ten barák jednou zděníte? Co všechno se v této rodině stalo? Já jsem vychovávala 3 děti. A to třetí? To je smutný příběh. Začal fetovat v 15, pak mi ukradl nějaké peníze. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Opustil nás stejně, jako to udělala Saša. Ani nevím, kde vlastně je. Ani ho nechci ani vidět. Jste říká, že se budete hrozně stydět. Musím říct, že zatím se tady stydím asi já a Saša. Není feťák. Žije docela slušný život, má manželku. Má děti? Proč nepřišel za mnou nikdy? Proč by to dělal? Protože jsem jeho máma.
A od 15 let odešel. Když potřeboval... A nestaral se, jestli žiju, jestli potřebuju něco. Aničko. Nezlobte se, ale malinko budu věřit jemu a jeho okolí, protože v době, kdy mu bylo 15 a potřeboval vaší pomoc, tak jste ji několikrát opakovaně odmítla, že s feťákem, který vás okradl, nechcete mít nic společného. Ale než to přišlo, kolik já jsem mu obětovala, všechno, jak jsem ho prosila, aby toho nechal. Já jsem se z toho málem zhroutila. Tomu věřím, že to je nelehká situace. Věřím tomu, že to pro vás bylo těžké, věřím tomu, že spousta takových maminek, tatínků, příbuzných, kteří mají doma člověka, který okusil drogy a který dělal nehezké věci, asi ten život je poznamenaný a není dobrý. To hrozný. Napravil se. Nevím, jestli tomu můžu věřit. Proč nepřišel? Nechtěl, já jsem vám to říkal, nechtěl. Nechtěl, protože byste mu stejně nevěřila. Je to tak? Ano. Štefane. Já jsem říkal, že se na některé věci nebudu ptát. Vy jste zase na druhé straně říkal, že o drogách můžu mluvit úplně v pohodě, protože prostě to máte ze života vymazáno. No. Navíc pomáháte všem těm mladým lidem, kteří se do podobné situace dostanou, což je hrozně fajn. Máte krásnou ženu, máte krásné děti. Můžeme trošku vzpomínat? Ano, můžeme. I na ty věci nehezký? Ano. Můžu vám položit tu jednu zásadní otázku, jak člověk zpytuje své svědomí, když okrade vlastní maminku? Já nemám co zpytovat. Já, co se týká téhle situace, tak tady na to by se maminka měla zeptat asi spíš sestry Sandry. Co tady povídáš, prosím tě? Ty víš dobře, o čem mluvím. No to teda nevím. Já vím jenom to, že jsi začal fetovat, vykašlal jsi se na maminku a vůbec nevíš, jak měla probdělý noci a co všechno jí trápilo a kolik se pro tebe naplakala a teď přijdeš a budeš nás nebo mě tady obviňovat? Já nevím, čemu tady chceš, komu tady chceš lhát, mě nebo sobě. Nikdo... Já nikomu nelžu. Saša už s náma v tu dobu nebyla a nikdo jiný než ty nebo já tu být nemohl. Já jsem fetovala. Já jsem chodila s pochybnýma kamarádama. Já neříkám, že jsem... Já trápila maminku. Já neříkám, že jsem byl svatoušek. To jsem nebyl, ale určitě jsem maminku neokrad. To nemyslíš vážně, tohle to? To myslím naprosto vážně. Máme, prosím tě, že vůbec mu nevěř. To není možný. To Sandra by neudělala nikdy. Jestli se nepletu, tak Sandra je o 5 let starší. No. Je zajímavý, že když maminka obětuje dětem kus života, že si třeba nevšimne, že za ty peníze, které byly celoživotní úspory, by si on možná nakoupil drogy. Ale ona jako 20letá, která nepracovala, si pořídila auto. Za co si ho pořídila, to auto? No já jsem jí něco přispěla, protože se mnou jezdila, vozila mě k doktorovi. Přispět a koupit si. Aničko, člověk nesmí být zaslepený. Člověk se pořád musí dívat zpříma, protože já jsem tady použil slovo opičí láska. Máte 3 děti. 3 děti. Jednoho jste odsoudila ve chvíli, kdy udělal první životní kotrmelec a pomocnou ruku jste mu nepodala. Chopili se ho úplně cizí lidé, kteří ho z toho dostali. Protože utek z domova. Já jsem protože jste ho vyhodila. Co a jsem... ty by se s ním mazal? Dělal mamince jenom problémy a starosti. Proč jste ukradla ty peníze? Já jsem žádný peníze neukradla. A za co jste si koupila to auto? Mám dobré kamarády. Jasně. Víte, možná bez důkazů, ale nevěřím tomu. Kamarády. Máte dobré kamarády. Asi to nebudete mít lehké.
jestli z toho dnešního příběhu dopadne dobře alespoň jedna část, že jste našla bráchu a on našel svoji ségru. Myslím si, že to je docela fajn, protože s jeho ženou si budete určitě rozumět. Je to fajn bytost a má skvělý děti. Proč jste to říkal? Že jsi nevzala ty peníze? Nevzala, mami. Nevzala. Nevzala je. Přece by si nevěřila bývalýmu feťákovi, který tě tolik ublížil. Já jsem při tobě stála. Ano, říkáš to správně, bývalýmu. Kdo ví? Sandro. Zkuste mamince vysvětlit. Potom dopis, který v zákulisí předám. A je od těch vašich báječných kamarádů. Nevím, o čem mluvíte. Kteří s vámi kupovali to auto. Zkuste se zeptat potom klidně Matěje a Václava, kde vzala peníze. Ona se sama pochlubila. To není možné. A jenom zapadlo dohromady to, co řekl váš syn. To není možné. Takže jestli jste spravedlivá, jestli jste svým dětem obětovala svůj život, jak jste mi říkala, zkuste být spravedlivá ke všem úplně stejně. Prosím o to. A popřeju hodně štěstí, Aničko. Děkuji. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Děkuji. Drž se. Hodně štěstí. A byť vám jsou hodně štěstí, tak se omlouvám, ale ruku vám nepodám. Možná to byla sprcha i pro mě, možná mám o čem přemýšlet, ale i takový je život. Vy se mějte dobře, hezky a nezapomeňte na své rodiče.